You did build it. What are you talking about? Well, that's why we brought you here. To build markers for us. To spread glorious convergence to the entire galaxy. You people are unbelievable! Just give me the fucking cure and let me go. No, we don't want to cure you, Isaac. We need that precious little head of yours just the way it is. Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis? The last thing we want is for him to die. Ci zrat? Takže super. Isaac! Isaac, are you there? Geek, can you hear me? What do you want, Strauss? Look, it's over. All my plans just blew out the window. No, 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 it's not over. At least not yet. Isaac, Isaac, we build it. We can tear it down. What, you mean the marker? Do you know where the marker is, Strauss? It's in the government sector! The government sector, but we have to move now! Now! Because time is running out for me and for us. Strauss! Strauss, where are you going? Shit! Super. Pojďme se tady tím teď chvilku. Máme jít. To ještě rychle projdu. Skoro jak pokojně se nic zajímavého neděje. Zvláštní. Tady už jsem byl. Ráda to tam tudy. To se cpafne, vole, bavu. Děláš prdel. Tady už jsem byl. Jsem zpátky. Takže se padly ty. Ale když je to spravený. Máš. Mělo to tam možná jedný patr nějaký. 3. To už trvalo 2 hodiny. Šílený. Takže inventář je plný, není možný.
úplně do rozporu, o čem je hodím. Hele, svině. Ještě nějaká tam je dole. Každopádně jsem se nás vrátil na začátek, nebo trošku zpět minimálně. Tady zase 100% co máme. Ty vole. To bez srdce. Kurva! Děláš si prdel? Jsem dál ty svíčky, to tady nebylo. They were afraid of us after the sessions. I remember. They took us to the machine for our sessions, for the steps. I don't remember any sessions. You're lucky you don't remember. When you do, he starts coming back. Who? Who comes back? Who? Look at you. So much. What are you doing? Strauss, don't follow. He's not really there. Stejno si. No a to víš, že tady jsme byli, tam dole. Tam jsem to fajtil. Takže jdeme zpátky. Myslím, že jsem dal ty svíčky, tady nebylo. Už ti nekromati tady dali svíčky. Surviving squads are ordered to fall back. Repeat, fall back from the sector. Operation Endgame is in effect. Contingencies are in place for our lost assets. Až takhle? To jsou ty vládní síly, teda, okej. Takže asi jdeme za nima teď. Počkej, ne. Kapitola 4. Kapitola 5. Má to 15 kapitol, tady ta hra, takže si tak můžete představit, kde jsme. Jo, to tady nebyli, takže oni šli za mnou, ty vládní síly. Wow!
to není možné. Se hra nepouze, no. Co bude nám tohle chci dodat? Tohle chci prodat. To je všechno, co chci prodat. Ukončit. Co chci koupit? Senátor. No, jako jsem měl určitě jednu minuci dělou na pohyb. No, nechci rozprojit, taky nechci vrát, což potom taky nechci. Spíš pro hodně. Lékárníček. A to bude stačit. Děkujeme zpět. To jo, budu ho mít učit. Tak, mám stavit. Mrknem tamhle. Já tady to tam činím, pane. We are ready. Tak. Kvěření oblasti transportního vozu. Vyflusává. Počkej, ale to si dáme takový. Právě něco jako mini. Ale já si vezmu teď tohle, takže to bude něco. A co tady všechno? No to je takhle pozdě, no tak to totiž má. A už se to neužívá za žicu. To save, můžu dělat to. Vypnu. Půj, tady byl tohle to místo. A bench, lepší mi je to nějak. Já asi pulzní pušku, to máme dva stacky. Poškození. Sekundární. Spíš zatím ještě poškození. Si vylepším asi Rick. Jakoby živou. Přebijeme všude. Všude přebije to teda. Zabezpečené skladiště. Jsem si mohl nechat jeden ten uzel a podívat se, co? Ale co? Vše jedno. Se nebudu mít nějaký blbosti. Takže vás se zamaloučím a čuste, někde zase jindy.